tomto bytě vás chodba bude stát mnohem víc než dětský pokoj. Vítejte u dnešního rozboru, podíváme se opět do Valašského Meziříčí, do bytu o dispozici 3 kk velikosti 89 m2 a ceně necelých 9 milionů korun. Vrátíme se do projektu, ze kterého už jsem jeden byt rozebírala. Dávám odkaz tady nahoru, ať se na něj můžete podívat a přesvědčit se, že se nejedná o nějakou výjimku nebo nějaký výpadek, ale zkrátka jako ty byty tam opravdu nedávají smysl a lituju všechny, kteří už si nějaký byt zakoupili. Bohužel i takový jsou. V nějakým následujícím videu se podíváme ještě na 1 nebo 2 byty, které jsou už právě prodaný, takže k nim nevím cenu, ale dnes se budeme bavit o bytu, ke kterému cenu známe a budeme se bavit o jedné takové vlastně věci, jestli se vůbec vyplatí ten byt kupovat za účelem toho, že tu chcete mít jako byt, ve kterém chcete bydlet, anebo jenom byt, kterým chcete vlastně procházet a chcete žít třeba víc na chodbě. Možná se budete divit, ale u tohoto bytu najdu i nějaké výhody, tak pojďme na ně. Jako první je tady určitě neprůchozí špinavá zóna, a to takové zádveříčko, které je i docela jako prostorné a hlavně má i nějakou kapacitu, nějaké skříně, odkládacího prostoru a to je vždy vítaný a za mě prostě jednoznačně funkční prostor, za který má cenu si připlatit. Další výhodou je terasa, která je přístupná z obývacího pokoje s kuchyní. No a poslední třetí výhoda je orientace bytu na 2 světové strany. Nechci tenhle byt rozebírat úplně do detailu, ale zaměřit se jenom na pár věcí. Konkrétně začnu takovou jakoby menší, drobnou i poměrně jako snadnou úpravou a to je posun dveří, který absolutně mi nedává smysl, proč jsou vlastně do toho dětského pokoje umístěný tak, že vám znemožňují dát potom nějaký jako kus nábytku, komody, skříně nebo něco takového. Když se ty dveře trošku posunou, tak umožní ten pokoj rozdělit na 2 poloviny, takže když by byly třeba 2 děti, tak aby každý měl svoji půlku, nebo zkrátka tak, aby ten nábytek byl hezky jako po stranách a využití toho prostoru bylo takový efektivnější, než když je vlastně ten jeden kout úplně kompletně zabitý tím, že by tam byly ty dveře a tím pádem už si za ně nemůžete vlastně nic dát. Možná tak nějaké jako obrázky nebo háčky třeba na nějaké oblečení, ale to je tak všechno. Jak asi ale tušíte, největší problém tady mám s chodbou, která zabírá opravdu obrovskou část toho bytu. Reálně má ještě větší plochu než ten dětský pokojíček, což jakoby je fakt zvláštní, na to, že tam ani nedáte nějak moc úložného prostoru, protože je vlastně ty možnosti toho, kde by se ten úložný prostor dal dát, tak jsou blokovaný dveřma. A to dveřmi, které jsou tady na toaletu, tak třeba dveřmi, které jsou do ložnice, protože ty, kdyby byly o trošičku posunutý, tak to umožní to dát tady třeba po celé té stěně jako hlubší skříň, než jenom třeba nějakých těch 35 cm, co tam vejde teď. A hned by ta chodba byla víc jako nějakým způsobem zaříditelná a využitelná, když to takhle tam skoro nic nedáte. Možná ještě takto nějak by tam ty skříně šly uspořádat, ale už jak vidíte, je to takový chaos. Jak můžete sami vidět, tak i kdybychom pro úložný prostor využili každou volnou stěnu, která v té chodbě je, tak i tak je tam pořád spoustu metrů čtvereční navíc, který vlastně není možný jak efektivně využít. Samozřejmě, můžete tam tančit, můžete tam cvičit jogu, můžete tam nechat pobíhat děti a mít to pro ně jako takovou druhou hernu, ale za mě by chodby a tady tyhle prostory, které nejsou vložně obytný, měly být přímo úměrný velikosti a jako toho bytu a těm ostatním místnostem, což tady reálně vůbec není, protože ta chodba je větší než ten dětský pokoj a to do toho nezapočítávám ani tu velikost toho zádveří. Mnohem větší smysl by mi dávalo ten prostor navíc, který je v té chodbě, investovat spíš do té koupelny, kde by se třeba potom vešla vana, nebo by tam mohlo být jako víc úložného prostoru na pračku a sušičku vedle sebe, aby se to prádlo hezky skládalo, nebo by tam mohla být třeba druhá toaleta. Případně úplně jako nejúžasnější by bylo, kdyby v tom bytě byla nějaká komora, aby člověk nemusel investovat do toho vystaveného nábytku, ale mohl si tam koupit jenom nějaký třeba levnější regály, všechen ten nepořádek si tam takhle zavřít, nedívat se na něj a tu chodbu mít jenom už potom jako plnou spíš nějakých hezkých věcí, pověsit si tam nějaký fotky, obrázky, zkrátka něco, co už není ten nepořádek, který chcete jako schovávat někde. Ono totiž upřímně, ty ceny vestaveného nábytku nejsou vůbec nízký a kdybychom se bavili o této konkrétní chodbě,
tak jak tam teď ty nábytky jsou namalovaný, tak se můžeme bavit reálně klidně o 500 000 korun, možná i víc, záleží samozřejmě na tom konkrétním materiálu a na způsobu třeba otevírání a využití těch skříní, ale není to vůbec jako malá částka, pokud to nebude třeba vybavené jenom z IKEA, jo? Tam byste se dostali asi na nižší částku, ale pokud by to byly skříně od truhláře, ať jako je to něco, co tam fakt jako pasuje na míru, je to hezky dopasovaný až ke stropu, aby ta chodba byla i jako příjemným místem, tak by mi dávalo větší smysl zkrátka tuhle částku investovat spíš do něčeho jiného, než jsou právě jenom ty skříně na chodbě. Aby jsme si tu velikost a potom reálnou cenu chodby uvědomili trošku v číslech a v té jakoby fakt jako realitě, za co ten člověk ty peníze fakt dává, tak můžeme vidět, že ta chodba je teda opravdu rozdělená na zádveří a potom právě tu chodbu, takže zádveří jako neberu, to si myslím, že je odpovídající a s tím naprosto souhlasím, ale aby byla chodba větší než ten dětský pokoj, tak to mi přijde fakt jako špatně. A jak můžete vidět, tak cena toho dětského pokoje vychází na nějakých 1 300 000 zaokrouhleně a ta chodba na nějakých 1 600 000 a ještě nějaký drobný. Takže za 1,5 milionu jenom chodbu místo dětského pokoje. Každý si na tohle může udělat názor sám, ale za mě tohle není efektivně využitá dispozice a určitě ta velikost chodby poměrově neodpovídá velikostem těch ostatních místností. No a pro ty z vás, kteří to ještě nevypli, tak jsem vás v návaznosti na první narozeniny YouTube kanálu Architektiv chtěla vyzvat k tomu, abyste mi poslali vaše dispozice, které by vám nevadilo, kdybych tady veřejně odprezentovala. Ideálně i s uvedením ceny, tak aby to bylo relevantní a vlastně porovnatelný s ostatními rozbory. Já následně vyberu minimálně jeden, tedy bych potom anonymní formou rozebrala, tak jako to znáte z ostatních rozborů. Dispozice mi do konce června posílejte prosím na e-mail volková@architektiv.cz, ideálně s předmětem rozbor dispozice na YouTube, aby se mi to nestratilo. A někdy na začátku července ho můžete očekávat. Ještě nevím, jestli přesně v den, kdy vyšlo první video, nebo někdy jindy. Uvidíte, to určitě poznáte, já to nezapomenu. Změníte se, jedná o vaše dispozice a zkrátka těším se na to, co od vás dostanu. Těším se na vaše reakce v komentářích a pokud jste ve stavu, kdy kupujete byt nebo někdo z vašich blízkých, tak určitě zvažte konzultaci nebo se podívejte na příručku Byt od developera, kde probírám všechny vlastně vaše možnosti, které vy jako klient vůči developerovi potřebujete řešit v rámci klientských změn a standardů, tak abyste věděli, co opravdu kupujete a abyste nebyli ve výsledku zklamaní z toho, co jste koupili a co budete teďkom spoustu let splácet. Příručka je plná konkrétních typů a vychytávek, tak si ji nenechte ujít, abyste z klientských změn vytáhli maximum a nemuseli potom bourat v novém bytě a přicházet tak o záruku. Jsem Ivana Volková, architektka a zakladatelka studia Architektiv. Pokud budete chtít, můžeme spolu vyřešit i vaše bydlení. Těším se na vás.